Zdar lidi, vítejte u mého prvního airsoftového vlogu. Říkám, podotýkám airsoftového vlogu, jelikož se nebude jednat o můj gameplay. Ano, protože ti z vás, kteří sledují můj Instagram, který máte v popisku videa, doporučuji vám tam hodit nějaký follow, protože když už se bude plánovat takováhle akce, kterou mám za sebou, tak tam o ní budete mít určitě informace a dozvíte se o tom předem, než takhle pozdě z videa, který natáčím prakticky skoro 2 týdny po události, jo. Ale fotky, že na ní pojedu, už jsem dával dávno předem, jo. Takže sledujte Instagram, je to aktuálnější než můj YouTube kanál. Takž asi jako od každého člověka. No nic, každopádně, jak začala naše cesta do Chabařovic, mě, kolegy Švanďáka a hlavní superstar Ivoryho, kterého si pozvali na grand opening nové airsoftové arény ČFA Chabařovice. Začalo to tak, že standardně projížděl jsem si Instagram, projížděl jsem si Facebook a najednou mi píše Ivory, jsem pozvaný na airsoftové slavnostní otevření nové arény. Nechceš jít se mnou? A já říkám, jako pokud to máte po cestě, tak jo, ono zase tak po cestě to nebylo, ale to je jedno, takže jsem si řekl jako jo, pohoda, pojedu s váma, takže měl bych si samozřejmě nabalit věci, že jo. Takže v práci jsem si vzal dovolenou, už měsíc předem jsem o tom věděl, zbalil jsem si věci, ti z vás, kteří sledují můj Instagram, opět ho budu zmiňovat, není to poprvé ani naposled, tak víte, všechen můj setup, který jsem si zbalil, tak je na fotce na Instagramu. Tak měl jsem připraveno, šel jsem ještě v tu noc do práce, den před odjezdem. Ráno jsem se probudil, dopřipravil jsem si zbytek věcí a už jsem čekal na kolegu Švanďák, který mě měl vyzvednout. Ten přijel kolem 2 hodiny, plus minus, možná 3, teď nevím. To už si úplně nespomínám, takže jsme se rozhodli, že bychom se mohli stavit pro nějaký zásoby v Airsoft Pro, protože to je takový ten základ, že jo? Pro jídlo jsme se stavovat nechtěli, prozatím, protože na každou akci potřebuješ prostě všechno, nevíš, co tě tam čeká, že jo? Takže jsme se stavili do Airsoft Pro pro kule, pro plyn, já jsem tam chtěl tlumič na Sokoma, který neměli, nakonec jsem si vzal zásobník, protože ten můj jeden z mých zásobníků je momentálně rozbitej těžce, nefunguje absolutně k ničemu, takže jsem se rozhodl, že changenu ASG značku zásobníku za Tokio Marui a byla to dobrá volba, protože i když při napouštění ten plyn uchází, tak pak ve finále ten plyn prostě jede to výborně, ani se to nezasekává jako s ASG zásobníky, takže topovka. Doporučuji prostě, pokud vám sedne Marui zásobník do Sokoma, tak je úplně jedno, jakýho Sokoma máte, prostě Marui zásobníky top. Takže nakoupili jsme, rozhodli jsme se, že pojedeme dálnicí do Prahy a mezi tím jsme při cestě volali Ivorymu, kde je, jak je daleko, protože on to měl trošku dál. Dejně jsme čekali, že pojede jako nějakým pomalým velkým autem, protože něco takového prohlašoval. Nakonec přijel v monstrozním bavoráku, budu jmenovat. A setkali jsme se na Letňanech u KFCčka, kde jsme se Švanďákem přijeli plus minus asi o 20 minut před Ivorym, takže jsme se tam najedli a rozhodli jsme se, že bychom mohli koupit nějaký zásoby. Teď chvátáme, vole, nakoupit, aby jsme tam dorazili co nejdřív. Tamhle Tesco, kde jste koupili nějaký žrádlo? Takhle je ten člověk vulgární. Omno. Takže se nakoupili zásoby, jídlo, všechno. Moc se toho nesnědlo, vypilo se toho dost, když to řeknu blbě. Ale o tom tohleto video není. Takže jsme se vydali opět na pokračování cesty, takže jsme vyjeli z Letňan, opět na dálnici, do Ústí nad Labem. V půli cesty nám začalo brutálně pršet, pokud si to správně pamatuju. Ono už je to taky nějaký ten pátek dozadu, proto říkám, jako, že to natáčím opožděně. Začalo nám hrozně pršet a já už jsem si říkal, ne, prostě je to měsíc naplánovaný.
nějakou tu tisícovku jsem do té přípravy vrazil, třeba jako do té svojí vestičky vyrobený na zakázku, jo. To bylo asi tak jako nejlevnější. A říkám, ne, ať neprší prostě, protože mám nový objektiv na foťáku, který má větší zoom, ale ten objektiv není utěsněný proti vodě, protože to není zrovna žádný high-endový Sony G Master objektiv, je to prostě lacený Tamron. Takže jsem říkal, ať neprší. Dojedeme k Ústí nad Labem a najednou prostě sucho, jak na Sahaře, chápeš? Jako bylo vidět, že místama to bylo lehce osprchlý, ale prostě sucho, jak na Sahaře, ani kapka nespadla. Říkám, uf, je to tady. Takže jsme se tam nějak vymotali přes malé město Chabařovice, nevím, jestli to město nebo vesnice, to už mi přímě jedno. Dostali jsme se do arény a už bylo dost pozdě, už jako bylo hodně šero, byla skoro tma, takže jsme se seznámili tam s pořadateli, s lidmi, co tam prostě jako běhali kolem všeho. A s Ivorem jsme se rozhodli, že bychom si mohli v noci prohlídnout arénu. V noci. Byla tma jak prdel. Úplně nebylo vidět vůbec nic. A Ivory si vzal čelovku, já jsem si svítil telefonem a procházeli jsme se po vyježděných cestách arénou. Nebylo vidět vůbec nic, ale museli jsme to jít obhlídnout, aby jsme jako věděli, co nás čeká. Nemohli jsme si počkat do rána, třeba do 6 do 7 hodin. A pak za náma přišel jeden z pořadatelů, že bychom se mohli projet autem po aréně. Říkám, co? Autem? A oni tam vytáhli, pokud se nebylo, tak to byla Škodovka, starý pick-up, moc jich nebylo. A v tom pick-upu na té korbě měli přidělaný jako držadla, aby se lidi tam mohli držet a to vozidlo mají dělané třeba pro respawny a pro nějaké objektivy a podobně. Takže je to prostě pro součást hry, což je jako je mazec na takovouhle arénu mít tam prostě vozidla. Takže jsme sedli do auta, pokud budete chtít, tak si to napište do komentářů a já vám tu jízdu uploadnu na tenhle YouTube kanál. Budou tam informace od pořadatele, jaký mají plány s arénou, co kde a jak vypadalo. A budete tam mít i Ivoryho pád, respektive můj smích, protože já jelikož jako superový kameraman v noci, tak já jsem se jednou rukou držel toho madla, v druhý jsem držel foťák a koukal jsem jenom před sebe. A nekoukal jsem se napravo ode mě. Ivory mi půjčil čelovku, abych mohl svítit tam, kam budu mířit foťákem. On si vzal na hlavu GoPro, na kterým nebylo vidět vůbec nic. A při jízdě dokonce spadnul na korbu a nebejt tam frajera, který tam byl za náma vzadu v korbě, tak si myslím, že by možná vypadl i z auta, protože ten frajer ho tam chytal. Což bylo docela vtipný, ale musel jsem to říct a nejspíš za to Ivory zabije. Ale tak to už budu muset přežít, jo? Takže jsme se projeli po celé aréně, ukázal nám tam spoustu míst, jak ty místa vznikaly, ještě místa, které nejsou dokončené, tak jaký má s nima plány, což jako mají tam velký vícepatrový budovy stavěný, což je jako fakt masakr. Byl jsem v jedné z těch budov, nebo vícepatrový, prostě dvoupodlažový přízemí a patro, a ty budovy jsou jako poměrně dost velký a jsou vybavený, mají tam gauče. Což je jako raketa. To už tuším, že tam určitě budou někdy natáčet nějaký Czech Airsoft Casting. A po té noční projížďce jsme se vrátili zpátky do tábora, kam jsme šli pít kofolu a opíkat buřty, jo. Šli jsme tam pít kofolu, pak jsme šli pokojně spát do připravených stanů. Ano, připravili pro nás stany a nebudu říkat, co se s těma stanama dělo. Nepoužili jsme. Ale víc vám toho říkat nebudu, jo, protože by nás to mohlo všechny pohoršit. Takže ráno jsme vstali v pořádku, všichni jsme provedli ranní hygienu, jo. Začali se připravovat zbraně. Já jakožto fotograf už jsem tam od rána lítal, fotil jsem tam lidi, co se připravovali zbraně, co si připravovali gír. A pak přišli za mnou, ať si připravím taky zbraň a gír. A já úplně, to bych taky mohl udělat, co? Takže jsem si nastřílil, nebo seřídil jsem si optiku na snajperce.
Zprovoznil jsem si snajperku, polepil jsem to lepící maskovací páskou, kterou jsem pořídil v Airsoft Pro. Zprovoznil jsem si Sokoma. Ty zbraně jsem nevytáhnul. A o hodinu jsem oblepoval zbraň lepící páskou. Půl hodiny, dobře, ale prostě půl hodiny úplně zahozený k ničemu. Nevadí. A mezi tím se to tam začalo plnit lidma. Rozhodli jsme se, že by mohlo být nějaký krátký rozstřílení, jen tak, jako deathmatch, když to řeknu blbě, než začne ten hlavní program. Plus mají tam uprostřed lesa, uprostřed ničeho, mají záchody a elektriku. Jo. Každopádně k těm záchodům bych vám chtěl podotknout, že, že když jsme tam byli my, tak jako to byly zatím provizorní záchody, ale splachovací v lese, chápeš? Splachovací záchody. Prostě jako luxus. Akorát tam chyběly dveře, takže jelikož jsme oba se švandákem potřebovali, musím vám to říct, protože jako o záchodech vám nikdo nic říkat nebude, že jo? Nikde. Ale já vám to prostě musím říct, protože jedu svoje bomby a jedu svůj styl, že jo. Takže jsme se tam přidali, protože tam nejsou ty dveře, tak jelikož tam byly fakt pěkný holky na té akci, tak jsme jako nechtěli zrovna, aby tam za náma přišli na záchod slečny. Mohli by z toho dostat infarkt, my bychom z toho mohli dostat infarkt, protože jsme oba se švandákem hrozně stydliví. Takže jsme se tam u toho museli hlídat. Pak přišlo na první rozstřílení, kde, jelikož já, mě nenapadlo nic lepšího, než si vzít sebou čistě jenom tenisky, protože žádný jako trekový boty nemám momentálně, tak mě tam z toho dost bolely nohy. Ale když jsem tam procházel a fotil při prvním rozstřílení, tak já jsem se tam absolutně nevyznal. Ty naše procházky noční a ten průjezd tím autem byl naprosto k ničemu, protože jsem si říkal, kde to sakra jsem. Každopádně fotky budete mít v popisku videa, budou nadepsané jako ČF a Chabařovice fotografie. Myslím si, že ty fotky z mojí strany jsou hodně dobrý. Nelíbí se mi standardní styl fotografů, jak přijdou, udělají cvak, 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 cvak. Vezmu JPEGy z foťáku a hodí to prostě pořadateli, ať si s tím dělá, co chce. To se mi prostě nelíbí. Mně se líbí můj styl. Já si každou fotku si jednotlivě upravuju a myslím si, že jako to za to stojí. Možná proto mě tam pozvou třeba i znova. A třeba se dostanu k focení nějakých holek nebo nějakých lidí, což jako je cíl každého fotografa, fotit hezký holky, že jo. Takže po focení přišel zahajovací proslov prezidenta České federace airsoftu a tuším, že jednoho z majitelů arény. Ten tam představil všechny lidi, kteří tam společně s ním tu arénu budovali. A přišlo se k hlavní části gameplay, kde se hrálo na vlajky. Bylo vytyčených, tuším, sedm vlajek, nebo nevím prostě kolik vlajek, a na každém místě byly dvě vlajky a ta vlajka, která byla nahoře, tak prostě na konci hry, kdo těch vlajek měl víc, tak vyhrál, jo, samozřejmě jako. Co se týkalo hry, tak jako hra byla luxusní, po mně jakožto po fotografu nikdo nevystřelil, za což jako si zasloužíte palec nahoru, protože když jsem byl fotit v airsoftové akci, nebo když jsem byl v aréně ve Phoenixu, tak jsem schytal asi 3 nebo 4 rány, což nebylo úplně super teda. Takže za tohle fakt palec nahoru. Co se týče těch fotek, tak jako myslím si, že lidi tam s tím byli spokojení. Co se pak týče následujících feature arény, jo, tak byl tam frajer, který tam začal házet dýmovnice. A já si říkám, dýmovnice, to by mohly být skvělý fotky. Takže pár skvělých fotek mám v zakouřený aréně. Bylo tam fakt super, protože ten z těch rozhodčích, nebo organizátor, nebo nevím, jak to nazvat, co tam házel ty dýmovnice, tak je házel pro obě strany, protože tam byla v jednu chvíli patová situace, kdy jedna strana kempila jednu budovu a druhá strana kempila kopec. Tak ten frér vzal dvě dýmovnice, zakouřil jak ten kopec, tak zakouřil tu budovu, aby se to začalo hejbat. A ono se to začalo hejbat, takže za mě to bylo fakt fajn, protože jako nebyla tam zvýhodněna ani jedna z těch stran. Pak tam začaly bouchat petardy. Ze strany i toho rozhodčího, což jako občas ty petardy byly trošku moc, tak i ze strany
prezidenta federace, který tam pak přišel s takovou obří petardou. Pustím vám i video, prostě takováhle petarda. To bude jebak jak kurva. Je díra čistá? A je. Připravte se na útěk, jo? Jo, jsem tady jenom taky. Bacha. Pana? Hoď to někam na cestu. Jirko, na cestu. Ať to nechytne. A to na cestu. Na cestu toho, Jirko. To bude dobrý dutej zvuk, jako. Z té díry. To je kvalitní materiál z minulého roku. Kvalitní materiál z Číny. A ty začít paskou se na to vysel. Píš se na to vysel. Bacha! Strávno díry, ne? Jo. Co leknu a bude to roztřesené kunda. Ty pičo! To si děláš pr... Jo, tak... Prastá mi čočka, to je ono, vole. Jako fakt? Jako ta tlaková vlna byla mazec. Jako vlasy mi odlítly, ty vole. Ta tlaková vlna mi prostě hodila vlasama, který nemám, chápeš? Vlasy, které nemám, a letěly dozadu. Jsem rád, jako, že mi nepraskla třeba čočka, jako. Protože fakt to byla jako tlaková vlna. Na to, že to bylo z petardy. Takže jako tenhle ten efekt byl hodně ostrý, protože jsem byl u toho. Pak ty ostatní petardy, co tam házel jeden z těch pořadatelů, mi přišly trošku moc. Ale tak to už je subjektivní pocit. A třeba se to zlepší do příště. No nic, pak se blížil konec hry a mě už bolely nohy, já už jsem to jako neuchodil, protože v těch teniskách, jak máš měkkou obuv a chodíš tam, jelikož já nechci být jeden z fotografů, který chodí po hlavní cestičce a mačkají si něco, co je v dosahu, já jsem tam běhal po bitevním poli, což hráči můžou dosvědčit. Běhal jsem tam, lesem tam po paletách, lesem tam po různý suti, což jako pro ty tenisky byl záhul a pro moje nohy taky. Protože moje nohy se z toho zpamatovávaly ještě 4 dny. Potom bylo vyhlášení vítězů cen od airsoftového obchodu Anareus. Nejspíš, pokud se nepletu, tak to byla, tak vítězové byly z tomboly náhodně vybraný. Dostali nějaký kule, nějaký slevový kupon a nějaký podobné věci. Takže to bylo taky super. A potom následně po tomhle ukončení jsme už jenom čekali na noční fireshow a na ohňostroj, což fireshow bylo v podání jedné z hráčky, která tam hrála, Týnka, a jednoho hráče Marka, který tam, já tomu říkám fire dance, jo, přitom ono to je fireshow, ale prostě je to tanec s ohněm, různý žonglování s těma rekvizitama, který hořejí. Odkaz na tuhle fire show máte v popisku videa, je to na mém druhém YouTubeovém kanále. A pak celkově shrnutí, co si myslím o téhle akci a hlavně co si myslím o těch prostorech. Myslím si, že ty prostory, jelikož ještě v tu dobu, když jsme tam byli, tak nebyly úplně dodělaný, protože mají v plánu ještě dva velký placy zadělat. Mají tam v plánu udělat menší arénu pro CQB turnaje, třeba je 1v1, 2v2, 3v3, 4v4, jo. Prostě jako takový trošku speedsoft, když to řeknu takhle. Plus tam mají v plánu dodělat D&D, prostě máš kopec, máš tam vyloďovací čluny, máš tam různé překážky, chápeš, jo. Takže tam postaví bunkry a podobné věci. Tyhle ty věci ještě zastavené nebyly, ale na to, kolik to tam dělá lidí, tak jako se od toho nedalo čekat víc, jako. Protože to, co tam jako zvládli udělat za tu dobu, tak to byl fakt jako ultra masakr. Fakt jako mají tam skvěle vybudovaný zázemí a skvěle mají vybudované překážky.
nejsou tam ultra otevřený placi. Když tam je ultra otevřený plac, tak je zastavený nějakou budovou anebo různou sérií překážek, co se týče stěn z pneumatik nebo různých stanovišť postavených z palet. Ale zas to tam není přehlcený, aby se hrálo CQB. Je to prostě, za mě je to úplně optimální herní plocha. Zatím. Nevím, jak budou vypadat ty herní plochy pro Speedsoft a nevím, jak bude vypadat ta herní plocha pro vylodění v Normandii. To se dozvíme již v budoucnu, až to tam dodělají a já mám v plánu tam jezdit častěji. Co se týče Ivoryho názoru, tak jelikož Ivory neumí mluvit na kameru, tak já jsem ho vyspovídal po příjezdu domů, protože po Fire Show Tinky a Marka a po Ohňostroji jsme se rozhodli vydat domů ke mně. A vyspovídal jsem ho a říkal, že kdyby ta arena nebyla tak daleko, takže by tam jezdil každý víkend, nebo skoro každý víkend. A říkal, že se jedná o jednu z nejlepších aren, kde kdy byl. Což jelikož moje zkušenosti s Airsoftem jsou takové, že jsem byl v aréně Phoenix, v Chabařovicích a v Ostřešanech. A za mě jako Chabařovice určitě číslo jedna. Mám v plánu se teda ještě vydat do Hladíkova, pokud se někomu z organizátorů v Hladíkově budou líbit moje fotky a chtěli by, abych tam měl jako fotograf, protože moje gameplay nejsou úplně optimální. Moje gameplay se dají akorát, když hraju čistě se záležní pistoli, tak je to zábava, ale sniperku nejspíš pověsím za sebe jako rekvizitu, protože moje sniper gameplay nejsou ončo a myslím si, že mě by bavilo hrát čistě jenom se záležníma zbraněma, protože se mi líbí se mi prostě ty možnosti a počet těch záložních zbraní. Když si vezmete, tak main zbraně máte co? Máte sniperky, kterých je víc, pak máte M-ku, máte AK-čko a pak minimum lidí hraje třeba Skara nebo nevím, M14 nebo podobný zbraně, takže jako tam už tam není, nevím, prostě tam není takovej výběr, jo. Je to všechno na stejný brdo, což se mi za stolik nelíbí, prostě se mi víc líbí záložní zbraně, jo. To bych trošku odbočil, takže podle mě i podle Ivoryho se jedná o jednu z nejlepších aren, akorát je prostě daleko. Ivory to má 290 km, já to mám nějakých 230 až 240, což je fakt obrovská dálka. Ale budu tam jezdit, velice rád. Pak chtěl bych teďka, mě můžete křižovat v komentářích, můžete mě tam upalovat a můžete mi tam nadávat. Ale já tohleto za sebe, jakožto za fotografa, musím říct. Protože chtěl bych srovnat focení v Chabařovicích a moje první focení Airsoftu v aréně Phoenix. V aréně Phoenix jsem přišel, řekl jsem, že budu fotit, jo, pohoda, řekli, vem si brýle, vem si vestu, jo, tak samozřejmě základ. Takže focení v aréně Phoenix, jo, dodělal jsem to. A teďka začne to býfování, teďka začne ta moje reakce, teďka začnu být peprnej. V aréně Phoenix jsem udělal 43 použitelných fotek z celkových asi 150, protože já nejsem fotograf, který by byl schopný všechno, kde zmáčkne spoušť, tak odeslat. Já si prostě zmáčknu spoušť, udělám třeba 5-6 fotek a vyberu tu nejlepší. A nebo ani tu nejlepší nevyberu. Já nejsem schopný prostě odesílat fotky, které stojí za hovno. Nejsem. Takže jsem jim odeslal nějakých 43-45 fotek, nějak tak. A nikdy ty fotky nebyly. Psal mi jistý nejspíš administrátor arény Phoenix, ať mu ty fotky pošlu přes úložnu nebo nějakou úschovnu nebo takhle. Tak jsem se ho zeptal na e-mail, poslal jsem mu ty fotky. Stále nic, nikde nic, po dalším týdnu. Říkám, tak jsem byl donucený založit si stránku na Rajčeti a uploadnul jsem tam všechny ty fotky a poslal jsem mu je. Lidi, momentálně to je více jak 2 měsíce po akci a ty fotky stále nikde nejsou. Ty fotky vidělo 15 lidí, kterým jsem to posílal soukromně do zpráv. Což
teď to bude prostě to nejpoprnější. Teď řeknu svůj názor, za který mě nejspíš někdo jako rozstříjí objektiv, za což já pak toho člověka zabiju. Takže můj názor na tohleto je ten, že prostě nevím, jestli v Areně Fénix administrát... Jo, ještě jedna věc. Po Chabařovicích jsme jeli druhý den v neděli na Fénix zahrát si s Ivorym. A fotograf tam byl. A byl tam v jedné osobě fotograf a správce stránek Areny Fénix. A já jsem se ho ptal, kdy ty fotky hodlá uploadnout na web, anebo kdy tam hodlá sdílet odkaz na Rajče, kde jsou všechny ty fotky. Prej, já to udělám brzo. Předtím mi psal, že byl na dovolený 14 dní a pak, že byl na takový brigádě, že nemohl zveřejnit odkaz na Rajče. Pak mi v aréně do ksichtu řekl, že ty fotky tam dá. Po dvou týdnech stále nic. Takže tohleto je můj osobní soukromý negativní důvod z toho, proč jsem se rozhodl, že už v životě nepojedu do Areny Fénix ani hrát, ani střílet, ani nic jiného, ani fotit. Protože když už, nevím z jakého důvodu přesně, myslím si, že ty fotky stojí za to, budete mít v popisku videa nadepsaný jako Midcap Vol 15 Arena Fénix fotky. Můžete si ty fotky zhodnotit sami, jestli jsou dobrý nebo ne. Ale já si myslím, že ty fotky stály za sdílení a když prostě v Areně Fénix nejsou schopný ty fotky sdílet, tak já nebudu schopný dělat pro ně fotky zadarmo. Já jsem fotograf, který fotí pro zábavu. A když někam přijedu fotit a pak ty fotky nikdo nevidí a lidi mi musí psát soukromé zprávy. Takže omlouvám se za přerušení. Já když začnu takhle reagovat, tak prostě chytnu trošku nerva. Takže můj názor k Areně Fénix, ty herní prostory jsou super, jako fakt pěkný, ale co se týče tohodle osobního sporu s tím člověkem, který nechce z nějakého důvodu uploadnout moje fotky na jejich web, nevím, jestli ty fotky jsou jako lepší nebo horší než jeho, můžete se podívat na stránky Areny Fénix na Facebooku, podívat se, jaký tam ty fotky jsou, jestli jsou lepší než moje nebo horší než moje, to je subjektivní názor. Já ty fotky teďka hodlám prostě upravovat do toho stylu, jako jsem dělal v Chabařovicích. A co se týče focení v aréně Chabařovice. Přijel jsem tam s foťákem jako náhodný člověk. Fotil jsem na akci po druhý v životě, první byla ve Fénixu. A nechtěli tam po mně nic extra, jako že bych tam měl fotit jako lidi spolu, z takový fotky tam jsou asi tři. Nechtěli tam po mně žádné jako ultra pravidla, což jako ve Fénixu taky ne, ale ve Fénixu je to menší. Já jsem stejně jako ve Fénixu, jsem v noci exportoval fotky v neděli po akci. Ty fotky jsem prohnal Lightroomem, upravil jsem z 670 fotek, 105 fotek jsem dal k exportu a poslal jsem je na Rajče. Ten příspěvek jsem si hodil na svůj vlastní Facebook, vybral jsem 5 nejlepších fotek jako náhledový a k tomu jsem hodil odkaz na Rajče. Lidi, druhý den dopoledne ty fotky byly na stránkách ČFA Chabařovice a lidi už tam ty fotky komentovali, co se jim líbí, co se jim nelíbí nebo takhle. A už to tam lajkovali a byli rádi za ty fotky. Druhý den, nebo respektive třetí den po akci, druhý den po tom, co jsem je exportoval. A plus ještě mi psali z arény v Chabařovicích, jestli by nějaký z těch fotek nemohli použít třeba jako náhledový obrázky k dalším akcím, protože ty fotky se jim hodně líbily. A já se říkám, kde je problém? Když prostě čekal jsem, jak dlouho to bude třeba trvat, když ve Fénixu za 2 měsíce nebyli schopni ty fotky hodit na svoje stránky, tak jak dlouho to bude trvat v Chabařovicích a druhý den ty fotky měly na webu. Nebo na facebookové stránce, říkám, tady se mi asi bude líbit. Plus, teď nedávno ještě mi napsali, že se jim líbí tyhle ty fotky a že by to chtěli využít jako různý promo nebo jako náhledové obrázky a zeptali se mě na to. Říkám, OK, tak samozřejmě jsem jim to dovolil.
Takže jako můj názor, že další akce, které budu fotit, tak budou buď Chabařovice, anebo pokud by si mě chtěli pozvat, tak asi do Hladíkova, kdyby se jim ty fotky líbily. Ale myslím si, že do Hladíkova bych potřeboval ještě delší objektiv, protože tam to vypadalo dost otevřeně, ale jelikož jsem tam v životě nebyl, tak zase nemůžu soudit. No nic lidi, já si myslím, že svoje beefování a svoje nadávky a svoje urážení bychom jako mohli ukončit z mojí strany. Můžete mít názor na jakoukoliv z těch aren, jaký chcete, za mě prostě Chabařovice momentálně číslo jedna a já vám sem teďka naházím gameplayové části, které jsem natočil, když jsem momentálně neměl prst na spoušti foťáku, tak jsem natáčel nějaký momentky, takže vám ty nejlepší momentky vám sem hodím, abyste věděli, jak to v té aréně vypadá. Takže já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste se moc neurazili kvůli tomu Fénixu, ale bohužel já jsem urážlivý člověk a každý je nějaký. No. Já jsem vztahovačný a když prostě jsou tam lidi, který fotíš a ty lidi počítají, že budou mít ty svoje fotky a pak ty fotky nemají, tak kdo je za idiota? Já ty lidi neznám, já jim nemůžu vysvětlit, že prostě ty fotky mají od večera dne té akce. Já jim to vysvětlit nemůžu, protože jako nemám v přátelích, neznám je. A já pak budu za toho idiota, který ty fotky neuploadnul, že jo. Takže to je prostě můj důvod, no. Můj názor, jsem toxický, sorry, jsem člověk. Jsem lehce jako trošku jinde, no. Nechci být prostě jako ten jako řadový fotograf. Mám rád vysoce kontrastní fotky a chci, aby ty fotky byly použitelné někde jinde, než jenom jako vzpomínka na arénu. Takže za mě tohleto video bylo všechno a jak jsem říkal už, tak pokud byste měli zájem, tak vám můžu dát záběry z noční projížďky arénou Chabařovice jako samostatný video, ale nebude to úplně dokonalá kvalita obrazu, protože se to natáčelo v absolutní tmě a zpravidla tam svítilo auto světlem. Ale něco tam vidět bude a hlavně tam budou zajímavé informace. Jo? Takže já vám děkuji za pozornost, užijte si gameplayový videa a uvidíme se u dalšího videa zase někdy v budoucnu. Mějte se fajné a čus.
odstřelují dobře. Ty králo, to je tak stojíme mezi, že jo? Ale pro dobrý záběr člověk musí něco obětovat. Tak pak aspoň vidíš lidi, že jo? Na Fénixu jsem hodinu běhal, za hodinu jsem nikoho neviděl. Já máš všude. Toto je pětkrát menší než tady. A stejně nikdo nebyl vidět. A zkouším jim trošku video. Tak počkej, tam máš nějaký lepší záběr. Tady moc akce neuvidíš. Asi tak, no. Tady je nějak moc žlutej teda, ale. Hele, na všech pravdu. Ty bláho, ale tak tady je to. Takhle nějak to bude vypadat potom. No ještě víc to bude. Máš už je odpáskovaný nebo ne? Je, a za to já nemůžu. Jsem zapál tři najednou. Ty natáčíš? Tak tomu stejně budu dávat hudbu. Nejspíš. Doufám jako. Chci tam být slyšet. Ono, jak nemám ten mikrofon, tak to stejně nebude stát za nic ten zvuk. Ten největší stand, ho nemá na hře, nemá dole, vole, ale tam na svou hru. Dobrý, tak já tam prý nejdu. Nevidíš o něm. Já si to zvapem. Takhle bych se asi postaral tady takovou dobu stát a slyšet střelbu všude kolem. To ano, jsem začátečník. Jsem to nelíbil, promiň, jsem tě hodně zvládl. A vadí. To nedá možnost, tam teď tě nejde opět. Můžeš podlejzat. Já bych tě přelazil, vej. Ty klepni, já udělám. Hodina do konce hry. Tam ty řík budou. Hodina do konce hry. Tam ty řík budou. Hodina do konce hry. Tam ty řík budou. Kostel je tady. Hele, tady to vypadá, že budou nějaký pozice. A tamhle od nás toto, takže když to vezmeme tady tudy a zkusíme to pročistit,
To je na to. A vy to vezmete, hele, zbytek třeba, že byste to vzali tu. Tady máte barikády a že bychom ze strany takhle, ani bychom měli krytí ze předu. Dobře, ale tam jo. Jsou naši. Jo, tak ten. Mám. Ty krávo, ne. No jo. Bravo, ty vole, dobře. A Vory, budeš to mít i z druhého pohledu. Hlavu nahoře, ne? Úplně nejvíc, nejmenší a má hlavu nejvíc. Ale ne, fakt, koukej, jak všichni ostatní jsou níž jak on. Nízko. Se rozhodli, že budou expandovat, jo? Červený. Myslím, že to chtějí dohrát, že? A oni vedou, ne? No. 4-2, když jsem měl. No, oni říkali ty v tom respawnu, ty žlutý, že prej tam bylo, no nějakou lajku. V tom lese tam vzadu. No. Že tam je taky jedna ta pozice. Tak jako tohle je jediná žlutá, kterou jsem viděl. Ještě tady jsou jedna, nahoře tady je, druhá. Tam, co oni mají ten červený respawn, tak tam, tam v lese, lajku, v tom dělíku. Že tam jednu, to taky obsadili. Tam asi tak dvě. Žlutý, jo. Žlutý, no, to obsadili, tak to obešli. Tady je takový ten kopeček, tak jako za ten kopeček ten v tom dělíku. A to obcházím, ale většině vycházím tamhle, tady dole. A pak mají zase oni převahu kopečka. Když je člověk tady dole, víte, a teď to o tobě nevím. A až bude konec, jak se to dozvíme? Radal to bude řvát konec. Jo, tak jo, to všichni uslyší. Kde jsem dal, jestli ty brýle, to není vončo. No tak jeden, že za chvíli po nás přiletí pár kulí. Z toho směru, jo, ne. Ty... Tak to je. Skočil přes cestu. Tak jsem zrovna, čím měl tam, ale myslím si, že by to tam mělo být. Oni se všechny snaží obejít, no, ty žlutý. Ty to obcházejí okolo Normandie. Tam tak jeden, že oni se jako tady obcházejí všichni, když jsem tak na to koukal. Já když hraju, tak chodím tak, a ty, co to obcházejí, mě obešli. A ty, co to neobchází, tak abych obešel já, takže prostě tady prostředky. Pak se člověk dostane tady po kraji lesa, tamhle dozadu a prostě to tak půl lidu nahoru. Minulá akce se zarvalo konec, já jsem se postavil tamhle vedle radnice a ty těch pět brtvo protějšího týmu, jako co tady děláš? Jsem ležel, chilloval. Někdo tady měl nějaký katapult, kulička letěla takhle. Jo, to jsem taky viděl. Jeden frér to tam... Jsem na střeše toho baráku, jo, jak má ten ten smoučník.
uvidíme, co tam dotáhneme. Má dost jak svině. Jumpoval.